ty máš rozvázanou tu tkaničku? Přidrž. Stoj. Kiko. Jirka jede, no, na vakance, na polovičce. Hody, hody, do provody. Ahoj. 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 Lukas? Uhníro. Kde je? Ahoj. Čau, to je jenom pro motorku. Jdete jenom pro motorku? No. Jdete na kafe? To je naše. Oni ho ani nepromadí. Já vím, dneska jdete tu. Mě už stačí vajíčko. Už stačí o vajíčka. Už stačí o vajíčka. Ale tu chvát mi nechceš? Ne. Popil. Že jsou velikonoce. Co jim to šluklo? Saši! Pojď sem! Pojď, dostaneš na prdel! Hadi, hadi, hadi. Ne! Saši. Ne, Sašenku, Jirko! Ne! Ne, už ty hojte! Tak si... Pojď sem, dostaneš na prdel! No, ta, ale ta je přežraná včereška, ty jí moc nech, jako nechutná. Že? Markétka ho nakrmila. Markétka včera krmila. A čím ho krmila? Vším možným. A ona na to není zvyklá. Oni hned. Ale balem ju krmí momentálně. Proč to házíš na zem? Aby to mamka mohla pozbírat. Nezbírej to, prosím tě, tady dívej se a to musím zavnit. Brito? Tam jsou lentilky vevnitř. Brito? Už jste vyjeli na výlet? Papi! Papi! I velcí se zde koukám. Je prášičku. Jo. Se. Viděl něco na ty přes ty brýle? Klasický kolotoč, ne? Sedíš? Jo. A jedem, drž se. A na druhou stranu. Mám pěkně prodrnce a když to máte říkáčí baráku, tak to už... Čau! Čau! Na zdravu! Na zdravu! Čau! Čaví! Čau! Pak já nevyprostu. A pro šabu? To by už udělám. A mám ještě ty batule. Jsi za mnou? Udělali... Ale to je jiná, než jsem měl dole. Udělali ti pací? Nebo je stejná? Co? Jsem měl u vaší dole malévka a ten byl takovej... Takovej namoněnější. Takový... Jude připadlo pomalu jak broskva, než byl.